Vítám vás u sledování 33. vysílání Brušperské televize v roce 2018, které můžete sledovat od soboty 11. srpna ve vysílání regionální televize LTV+. Koncem května proběhlo v Jaroměři finále mistrovství České republiky majoretek asociace MAC, ve kterém děvčata AP klubu Brušperk vybojovala krásná umístění. Děvčata také po soutěži v Dubňanech postupují přímo na mistrovství Evropy, které je letos v chorvatské Opatii. Na začátku našeho týdenního vysílání se ale opět podíváme, jak probíhají investiční akce ve městě. Tak je pravdou, že si nemůžeme stěžovat na nedostatek investičních akcí ve městě, nicméně takhle to bylo nastaveno v rámci rozpočtu města. A zmínil bych teď tu nejrozsáhlejší investiční akci, kterou je bezesporu rekonstrukce školní kuchyně. Tahle akce byla připravována již v loňském roce. Došlo k určitým změnám proti původnímu záměru. Došlo v těchto prostorách k rozšíření výdejny stravy, to znamená, ta expedice jako taková nebyla zakomponovaná do vlastních prostor té kuchyně, ale je vybudována a je budována na úkor prostor bývalé ředitelny a zborovny. Jsme v termínu, kdy stavební části se blíží k svému závěru a zhruba v polovině srpna dojde k předání staveniště dodavateli technologií, budou zabezpečeny a jsou už u nás dodány téměř veškerá technologická zařízení do školní kuchyně. My v této chvíli jedeme podle schváleného harmonogramu prací a po včerejším kontrolním dnu, který proběhl za účastí tedy nejen té stavební části, ale i technologů, za účastí ředitelky mateřské školky, samozřejmě technického autorského dozoru, jsou potvrzeny termíny ukončení stavby, které byly stanoveny smlouvou o dílo. Jenom chci říct pro představu, ty objemy finanční, takže vlastní stavební práce se pohybují bezmála na částce 7,5 milionu, nebo respektive přes 7,5 milionu korun. Ta technologická část se pohybuje přes 5,5 milionu korun a je třeba zmínit, že v součástí té stavby je vybudování i tukového lapolu, protože nové moderní technologie kuchyní a hygienické předpisy na to navazují, pochopitelně předepisují vybudování lapolu. Objemově je velký, protože ten objem jídel je obrovský, 900 až 1000 jídel denně je příprava a ten lapol stojí zhruba 900 tisíc. Ve své sumě jsou to nemalé částky a jak jsem zmínil už v úvodu, je třeba si uvědomit, že toto je jedna z největších investičních akcí, kterou město v této chvíli realizuje. Koncem května proběhlo v Jaroměři finále mistrovství České republiky majoretek asociace MAC, ve kterém děvčata AP klubu Brušperk vybojovala krásná umístění. V solo formacích jedenkrát zlato, dvakrát stříbro a jedenkrát bronz, 7., 8. a 9. místo z 12. Ve skupinách 3 zlaté medaile, 3 stříbrné a 1 bramborová. Celkově tedy pozbírali 4 zlaté, 5 stříbrných a 1 bronzovou medaili. Děvčata soutěžila také v Dubňanech o postup na mistrovství Evropy a vybojovali si přímý postup na toto mistrovství, které je letos v chorvatské Opatii. Blahopřejeme a držíme palce. Teď vám připomeneme jejich celé vystoupení na letošním Region Cupu v Brušperku. Thank you.
což tady bylo krásně předvedeno a určitě jste si to mohli všichni všimni. Takhle chválím choreografa za předsvědčování kapitánky podle pravidel. Děkuji.
Vážení diváci, naše 33. týdenní prázdninové vysílání je u konce. Já se na vás těším opět příští týden.